nám do studia přijal pozvání příznivec televize JS, ale hlavní autor filmu Afghánistán laskavý a krutý pan Martin Mikšovský. Dobrý den. Dobrý den. Pane Mikšovský, nejdříve mi pověste, proč jste se rozhodl zavítat do této nebezpečné země? Byla taková směsice motivací, tenkrát byla válka Amerika-Irák, nebo Amerika vstoupila do Iráku, takže jsem se snažil nějakým způsobem se angažovat. Samozřejmě tam byla i směsice nějakého chuti dobrodružství a podobně. Obrátil jsem se na člověka v tísni a to, že z toho byl Afghánistán, byla víceméně náhoda, že tenkrát byla potřeba pomoc v Afghánistánu. A kolik dní jste tam strávil? Poprvé jsem tam byl 7 měsíců, standardně se jezdí na díl, ale protože já jsem měl rodinu, tak jsem nemohl jet na ten minimální dobu. A to byl film, řekněme, na zakázku? Ne, tím, že jsem tam potkal spoustu lidí a slyšel jsem spoustu příběhů, tak jsem měl chuť nějakým způsobem zaznamenat. Taky já jsem vlastně odjel na víc než půl roku od rodiny, měl jsem tehdy malé děti, tak určitě tam je nějaká zodpovědnost jim to nějakým způsobem říct, byli malí, tak abych jim to mohl se ukázat potom, to samé od přátel, od zbytku rodiny a tak dále, abych nějakým způsobem ty příběhy mohl vyprávět následně. A co byste měl v této organizaci na starosti? Já jsem tam byl jakoby finančák, takže jsem měl na starosti účtování a i pohyb fyzický peněz, protože bankovnictví tam v té době nefungovalo, takže mimo jiný jsem převážel fyzické peníze na ty projekty, které se realizovaly. A v zemi, kde $10 je majetek, s kterým se dá přežít půl roku, když jsme převáželi ty obrovské peníze na projekty, to samo o sobě přinášelo docela zajímavé příběhy. Čím vás celá ta výprava obohatila? Já nevím, jestli obohatila, ale určitě hodně ovlivnila, hodně se zapsala. Jako na vysvětlení řeknu třeba i to, že jsem měl pak obrovskou snahu, naštěstí to podařilo tam vzít i svoji paní, protože aby jsme vůbec si dál rozuměli, tak musela zažít i ona to, co já. Naštěstí to podařilo, takže to bylo dobrý. A co pro vás byl asi nejsilnější zážitek? Je to tak jiná země a tak extrémní prostředí, že těch zážitků tam je spoustu. Těžko vybrat jako něco hlavního. Ty nejsilnější zážitky jsem se v podstatě pokusil odrazit do toho filmu. Takže tam je 5 reportáží, takových 5 lidských příběhů. Od setkání víceméně, kdy jsme se úplně náhodou z jedné reportáže ohledně jednoho člověka vlastně dostali k setkání drogových dealerů a pak jsme vůbec byli rádi, že jsme se odtamtud dostali pryč. Přes příběh člověka, který byl hazár a Taliban, když do nějaké oblasti vtrhne, tak první, co má snahu vyvraždit všechny hazáry. A v Mazáre Šarifu se bavili tím, že je zavřeli 100 lidí do jednoho kontejneru a ty lidi v podstatě během pár hodin z toho kontejneru vytekli, protože to je pouště, tam hodně velký teplo. A tohle byl člověk, který to přežil, což bylo velice zajímavé vyprávění. Přes příběhy lidí, kteří zažili válku s Rusákama, s pak tu občanskou válku mezi mujahedinama a tak dál a tak dál. Následně s Talibánem. Příběh dalšího muli, který si hrál na humanitárního pracovníka a v podstatě veškerou humanitární pomoc následně prodával, živil se tím, pak přešel na drogy a podobně. Takže asi nejsilnější zážitky byly tyhle ty příběhy, které jsou pak v tom filmu. A měl jste tam taky někdy, jak se říká, nahnáno? Nahnáno určitě, hlavně z začátku, než člověk tu zemi načte, tak řekněme třeba ten první měsíc se člověk bojí pomalu víc vůbec z baráku. Pak se obnoví v člověku taková nějaká latentní sebeobrana, kdy, jak jsme v Evropě zvyklí, se o nás starají a na přechodu je semafor, abyste nedej bože neskočil pod auto, tak tam nic takového není. Takže je takový latentní program v mozku, kdy se člověk začne starat sám o sebe. To je nebezpečná fáze, protože v té chvíli se cítíte naprosto bezpečně, tak když se přežijete na další měsíc, tak pak už to je dobrý. Zážitky konkrétní, dostanete se do oblastí, kde člověk nemá být a neměl by se dělat takovýhle chyby. Musí si člověk tam dávat veliký pozor na dámy, protože ta dáma je tam jaksi vysoce vážená osoba a všechny, ta mužská část, pak jakýkoliv kontakt váš s dámou, my jsme na to jezdili, chápou jako útok na tuhle vysoce váženou osobu a podobně. A my máme to štěstí, že pan Mikšovský ten film přinesl sebou. Takže pane Mikšovský, já vám děkuji za rozhovor a budu se zase někdy těšit. Na viděnou. Já děkuji, díky. A my si nyní ten film pustíme.
Nadžibullah, Afgánec, příslušník tadžického národa. Má krámek na bazaru v městečku Dehy, kde prodává vidle, látky, nůžky a obnošené boty možná z humanitární pomoci. Jak sám říká, nyní je šťastný. Po čtvrt století se ukrýval v horách, stejně jako statisíce dalších mujahedinů, božích bojovníků. Od svých 20 let žil s kalašnikovem v ruce, byl raněný ve válce s Rusy, bojoval s Talibanem. Martin Mikšovský. Afgánci mu říkali Martin John, tedy Martin přítel. Čech z Trutnova žádnou válku neprožil, ale 7 měsíců pobýval v místech, kdy ještě před 2 lety zuřily boje. V Afghánistánu pracoval pro organizaci Člověk v tísni. Ve chvílích volna se setkával s místními obyvateli, s nimi natočil 10 hodin rozhovorů. Když přišli Rusové, bylo mi 20 a studoval jsem islám v madrase. Nejdřív přišli jejich agitátoři. Tvrdili, že nechtějí nikomu ublížit, že spolupracují s novou vládou. I když pomáhali revoluci, přivítali jsme jako hosty. To bylo v roce 1360. Afgánci jsou k číslům víc než benevolentní. Zaručeně 50-hlavé stádo ovcí může čítat 200 kusů, nebo jenom 15. Přesto by se Nadžibullah o 7 století neustřelil. Rok 1360 podle arabského kalendáře odpovídá našemu 79. Nejdřív okupovali velká města, Mazar-i Sharif, Kábul, Kandahar, a později přišli také k nám do Dehy. Nařízení nové vlády a agitátorů byla v rozporu s Koránem. Po nějaké době začali Rusové zavírat vážené obyvatele, především muly, tedy duchovní. Tak jsme s nima začali bojovat. Maulady Sardar Muhammad Shahi byl vůdcem naší dolní části Dehy. Svolal lidi a během jediného dne jsme se domluvili, že Rusy vyženeme. V horní Dehy vládl Nautegi. A také tam měli Rusů pokrk. Oba shromáždili po 1000 mužích. Ještě tu noc to začalo, Rusové neměli šanci. Taková spolupráce mezi obyvateli dolní tádžické části Dehy a horní, kde žijí Hazárové, není vůbec běžná. K jejich obvyklým problémům ještě přispívá velký nedostatek vody. Když už nějaká je, přes horní Hazáry, kteří odjakživa považují za svou, se dolů k tádžikům téměř žádná nedostane. Problémy nevyřešil ani zvenku zavedený režim, kdyby veškerá voda měla jeden den v týdnu dotéct dolů k tádžikům. Ti obvinují hazárské ženy, že právě v tenhle den perou obzvlášť nechutně znečištěné prádlo, aby jim to pořádně okořenili. Po 5 dnech jsme Rusy z okolí Dehy vyhnali. Ještě den se drželi v oblasti Zaraki, ale pak jsme je zahnali až Big Muhammad Kuduk. Během prvních dnů odporu padlo asi 500 mujahedinů. My jsme zabili asi 150-170 Rusů a jejich mrtvoly zůstaly ležet na bazaru uprostřed města. Získali jsme 12 tanků, ale neuměli jsme je ovládat a tak jsme je zničili. Taky jsme ukořistili nějaké kalašníkovy a munici, těžké kulomety s kulatými zásobníky, strojní kulomety a Dafürhauer. To jsou ty kulomety na autech se 2 hlavněmi, ale dá se s nimi bojovat i ve stoje. Pro Rusy to muselo být pořádné překvapení. K základům afgánské kultury totiž patří obrovská pohostinnost. Když už někoho přijmou pod svou střechu, musí přinejmenším znectít jejich rodinu nebo víru, aby dali najevo nějakou nevoli. Člověk neznalý místních poměrů tak může nabít pocitu, že s nimi může orat. Navíc přátelství a nenávist Afgánci prožívají mnohem silněji a mezi oběma póly není téměř žádný plynulý přechod. Jejich dlouhotrvající a bezmezné přátelství tak lze změnit ve smrtelnou nenávist, aniž by si toho dotyčný vůbec všiml. Rusové pokoušeli trpělivost a kulturu tohoto národa dlouho. Pod pokličkou to vřelo a výbuch pro ně musel být naprosto nečekaný. I proto se Afgáncům podařilo zvítězit v podstatě jen s motykami a kameny. Po 3 měsících se Rusové vrátili s velkou armádou. Aby se mohli pohybovat nepozorovaně krajinou, zabíjeli psy. Používali těžké zbraně, ale hlavně nás strašně bombardovali. Lidé umírali po desítkách. Většina žen a dětí zemřela při náletech. Když přišli do rozbombardované vesnice, pátrali po mujahedinech. Měli jmenné seznamy. Stačilo, aby se někdo vzal podezřelý a na místě ho zabili. Některé vesnice vyvraždili celé třeba proto, že místní mulla organizoval povstání. To pak byli všichni, kteří neutekli do hor po zabíjení. Ztratili jsme mnoho mužů. Já osobně jsem přišel o velkou část rodiny,
V té době mi zemřelo 13 nebo 14 příbuzných. Náš boj jsme začali s dřevěnými zbraněmi, noží, čaraky, což je lovecká puška, někdo měl muškuš, malou pistoli. Zpočátku byla jediným zdrojem zbraní kořist od Rusů. Oni neznali naše hory, takže se nám je dařilo porážet a získávat tak arzenál. Později se pašovali zbraně z Pákistánu. Výzbroj jsme taky kupovali, často od Rusů, ale s municí jsme museli šetřit. V prvních letech války dělalo ruské velení fatální chyby. Generálové do Afghánistánu posílali nejčastěji vojáky z okolních sovětských republik, tedy Tádžiky, Uzbeky, kteří jsou muslimové. Ti, co přímo nedezertovali na stranu odpůrců okupace, ale skončile obchodovali. Se zbraněmi, s potravinami nebo i s informacemi. Ve velkých Mazar-e Šarif nebo Kábul byli lidé anonymní a mohli se skrývat. Okupanti nepoznali, kdo je Mahmud nebo Ahmad. Ale většina z nás vyměnila život v bazarech a vesnicích za přežívání v horách. Tam se Rusové nedostali s auty ani těžkou technikou a my byli v relativním bezpečí. I tak jsme ale nemohli zůstávat pohromadě jako dřív. Když se někde sešlo víc lidí, okamžitě nás bombardovali ze vzduchu. V horách někteří zajišťovali živobytí a druzí bojovali. Já jsem bojoval. Nejdřív jen z pistolí, pak jsem měl kalašníkov, potom dokonce rakety a těžký kulomet. Není mi jasné, z čeho dokázali tisíce lidí téměř 10 let v horách přežít. Já moc nechápu, z čeho v horách a pouštích žijí dodnes. Na druhou stranu přes oblast Mazar-e Šarif vedly důležité zásobovací tepny pro ruská vojska. Mudžahedíni přepadali konvoje plné zbraní, ale i zásob. Nezanedbatelnou část příjmu tvořil také zisk z prodeje opia. Paradoxně se tak někteří z nich mohli mít líp než před válkou. Některých chudých a prostých vesničanů se tak mohli stát na jejich poměry velmi bohatí a mocní komandíři. Po válce se některým z nich nechtělo se své moci vzdát a v některých případech si ji silou udržují dodnes. Ze začátku jsme nebyli nějak organizováni, neměli jsme žádného vůdce, bojovali jsme v samostatných gerilách. Útoky jsme vedli na vlastní pěst. Později v Pakistánu představitelé jednotlivých frakcí uspořádali konferenci, ze které vzešli první vůdci. Ti založili organizace s pevným vedením. Myslím, že zatím bylo úsilí nejrůznějších vlivných skupin ze zahraničí. Výsledky bojových akcí se zlepšily. Bojovali jsme jako vlci, napadali jsme ruská centra, jejich zásobovací linie i konkrétní osoby. Neustále jsme je pronásledovali v malých skupinách, pokud byl cíl příliš silný, naplánovali jsme útok s dalšími skupinami. Obvykle jsme měli své lidi přímo v ruských posádkách, ti nás informovali, teď jsou Rusové slabí, teď je vhodný okamžik je napadnou. Vzpomínám si na jednu akci, náš informátor nám řekl, že bude v ruské posádce jen 8 vojáků. V dohodnutou dobu tento člověk několik Rusů přímo v posádce zabil, současně jsme zaútočili a zbytek pobili. Potom jsme odvezli všechny jejich zbraně a munici. Když Rusové utekli do Big Muama Kuduk, přemístili jsme se skupinou do oblasti Šolgara, kde jsme úspěšně přepadli vládní centrum. Zahali jsme jejich vojáky a také několik představitelů vlády. Odvedli jsme je na naši základnu a pokračovali úspěšně v bojích až hranici Mazar-e Šarif. Zajace jsme většinou nezabíjeli, výměnou jsme získávali velké zásoby zbraní, munice, aut a podobně. Teda ne přímo od Rusů, ale od našich hlavních velitelů. Mudžahedíni nebojovali přímo s Rusy. Stálo proti ním oficiální vládní vojsko. Vlastně bojoval Afgánec proti Afgánci. Nadžibullah se ale o ničem takovém ani jednou nezmínil. To je velmi ožehavé téma. Rusové přiznávají oficiálně 15 000 padlých. I kdyby jejich skutečné ztráty byly desetinásobné, není to nic oproti milionům zabitých Afgánců. Přesto se o tom nikomu nechce hovořit, takže říká, ne, já jsem střílel jenom na Rusy.
Já se domnívám, a několik místních mi to víceméně potvrdilo, že zatím stojí strach z krevní msty. V Afghánistánu totiž platí zákon vendety a pozůstalí padlých z jakékoliv strany by se mohli mstít. Asi proto mi nikdo neodpověděl, zda v bojích osobně zabíjel, a ani z Nadžibulláha jsem nedostal odpověď, jaké to je zabít člověka. Většinou jsme bojovali tváří v tvář ruským vojskům. Oni nás napadli a když se mudžahedini bránili, tak přijeli s tanky. Rusové nebyli stateční, často utekli jen, když slyšeli bojový pokřik Allah Akbar. Zajatci jsme neměli rozkaz ani zabíjet, ani pouštět. Hodně akcí bylo prováděno v noci, takže nebylo možné říct, kdo koho zabil. Po případu posádky nebo vládní pozice jsme vždycky našli mrtvé, ale nebylo možné určit, kdo koho zabil. Já si ani nepamatuju, jestli jsem osobně zabil. Byl jsem něco jako řadový voják, nebyl jsem ani vůdce, ani komandýr. Prostřelili mi nohu, kalašníkovem, tady v těch místech. Byl jsem zasažený dvakrát a zasáhlo to i kost. Naštěstí jen málo, teď už jsem v pořádku. Z bojiště mě odnesl přítel, pak mě naložili na osla a později na koně. Odvezli mě do hor, tam jsem zabil kuře a krev z něho jsem přikládal na rány. Místo obvazu jsem použil staré hadry. Jiní takové štěstí neměli. Neměli jsme žádné léky ani doktory. Když byl nějaký mudžahedin vážně zraněn, zemřel. V prvních letech nešlo přejít do Pakistánu pro pomoc nebo tam přenést zraněného. Hranici střežili Rusové. Poprvé později předali hraniční oblasti vládním afgánským vojskům. Pak jsme dokázali najít cesty do Pakistánu a zpět. V roce 1989 Rusové ze země odešli. Nechali tu pouze několik vojenských poradců. Ještě dva roky se držela loutková komunistická vláda. Tím boje ale neskončily. Jednotlivé frakce a skupiny se snažily převzít moc ve státě, bývalí spojenci se nyní vraždili. Neřekl bych, že za krutou občanskou válkou po ruské okupaci stály pouze vnitřní konflikty nebo mocechtiví komandýři, které zrodila válka, nebo zbídačila země. Afghánistán se stal bojištěm cizích států. Své národní zájmy tu uplatňovala Amerika, Rusko, Irán, Pakistán, Saudská Arábie a mnoho, mnoho dalších stran. Pořádek ve své době chtěli udělat příslušníci Talibanu. Ortodoxní studenti islámu, především paštunské národnosti, se rekrutovali na pakistánské straně hranic. Když Rusové odešli, já jsem přestal bojovat. Otevřel jsem si obchod. Ale brzy přišel Taliban a ozbrojenci úplně vypálili horní bazar a částečně zničili i dolní. Zpočátku lidé nevěděli, jaký Taliban je, mysleli jsme si, že jsou dobří. Pak nás začali rozdělovat podle národností a my jsme museli znovu sáhnout po zbraní. Znovu jsme se ukrývali v horách. Tvrdě rozlišovali mezi paštuny, tádžiky, hazáry. Ničili celé národy. K vypálení bazaru jim stačilo jen to, že lidé Taliban nevítali a nepodporovali. Přitom zabíjeli obyčejné lidi. Hlavně v bazáre Suchta, kde žijí převážně hazárové. Když zapalili bazár, zabíjeli každého, koho dostali. Talibánci byli tvrdší než Rusové. Obyčejní lidé s nimi nemohli vůbec mluvit nebo diskutovat. Bazáre Suchta je v překladu vypálený bazar. Je to horní část Dehy, kde žijí hazárové. Taliban vznikl v paštunských oblastech na jihu. Mezi paštuny a hazáry je odvěké nepřátelství. Když Taliban vtrhl do Dehy, hazárové je vyhnali a asi 170 jich zabili. Jenomže talibové se vrátili a rovnou celý bazáre Suchta vypálili a povraždili všechno živé. Proto bazáre Suchta, vypálený bazar. V roce 2001 přišlo vojsko Severní aliance podporované Spojenými státy také do naší oblasti a nadobro vytlačilo Taliban. Nemám problém s přítomností americké armády. Američané nám pomáhali od začátku až doteď. Měli by tu ještě zůstat. Podpora nebyla jen vojenská, ale i materiální, takže mi nevadí, když tu zůstanou nadlouho. Vážíme si klidného a bezpečného Afghánistánu. Ta doba byla krutá a nebezpečná. Jsme rádi, že teď je bazar klidný a otevřený. Ještě před 2 lety byl náš život k ničemu, všechny své věci jsme táhli na zádech, všude bylo nebezpečno. Teď můžeme svobodně pracovat, naše vláda a náš prezident nám pomáhají. V Dehy jsem pátral ještě po jednomu mudžahidovi. Říkají mu doktor. Jde o něm legenda, ale bohužel jsem ho nezastihl. V bojích proti Talibanu se místním podařilo zabít jednoho jejich plukovníka. Jeho mrtvola zůstala ležet na bazaru.
Pro Taliban bylo nepřípustné zde, protože podle jejich tradice měla být pohřbena na jejich území, na jihu země. Místní však odmítali mrtvolu vydat, až mudžáhý doktor je přesvědčil, že je nemuslimské bránit pohřbu i nepřítele. No a protože byl doktor, rovnou plukovníka vyvrhl, nabalzámoval, aby Talibanu při převozu do Kandaháru tolik nezapáchal. Kosim. Pro Martina Kosim kontejnerník. To není nadávka. Jako jeden z mála totiž přežil hromadnou popravu udušením v kontejneru. Život mu zachránil otvor po vypadlém šroubu. Kosim je Tádžik. Narodil se ve vesnici Akča nedaleko Mazáreji Šarif. Jeho rodina pochází z Taškentu, který opustila po bolševické revoluci na začátku minulého století. Jsme na poušti Dašty Lajli. Tady zůstala těla tvých přátel? Všude okolo jsou masové hroby. Je zázrak, že v některém z nich nejsou i moje kosti. Tušili talibanci, že v kontejnerech zemřete, nebo to byl běžný transport? Byla to plánovaná hromadná poprava. Moc dobře věděli, že se doslova vaříme zaživa. Když otevřeli vrata, tak je nepřekvapilo, že stovky zčernalých těl prakticky vytekly ven. Ale šokovalo je, že to vůbec někdo přežil. Proč použili tak neobvyklý způsob popravy? Je to pomalé, kruté, museli jste strašně trpět. Talibanci se obávali dalšího povstání Hazárů. Masovým vražděním a zvěrstvy chtěli všechny zastrašit. Kolik tehdy zahynulo lidí? Jenom v mém transportu byly dva kontejnery. Do nich nacpali 260 lidí. Přežilo nás 9. Ale mnohem víc lidí zemřelo během zběsilého vraždění v ulicích města. Když přišla ruská vojska do Afghánistánu, bylo mi 22 let. Sloužil jsem v afgánské armádě v posádce v Jalalabadu. Byl jsem u parašutistů. Příchodem Rusů se pro nás nic nezměnilo, chovali se dobře, přinesli sebou rozvoj a kulturu. Naše armáda s nimi sice spolupracovala, ale ruské velení nás zpočátku do bojů s mudžahedíny neposílalo. Později, když mě nutili bojovat proti Afgáncům, jsem z armády utekl. Když Rusové odešli, vrátil jsem se do Mazáry Šarif. Otevřel jsem si obchod a založil rodinu. Za občanské války jsem nebojoval, stal jsem se bodyguardem jednoho místního komandýra. Když talibanci přišli poprvé, byli lidi, zabíjeli Hazáry a Tádžiky. Hazárové je pod vedením pana Dostuma a Masuda vyhnali. Přitom jich hodně zabili. Tohle období jsem prožil celkem klidně, vězení mi nehrozilo a osobně jsem nezažil ani žádnou jinou perzekuci. Zmíněný komandýr Dostum se na severu Afghánistánu snaží dodnes udržet svou moc. Když jsem pracoval v Mazáru, byl na něj v sousedním městě spáchaný atentát. Místní nás okamžitě varovali před možnými odvetnými akcemi jeho tlup. Očekávalo se střílení v ulicích, kdy cizinci mohou být prvním terčem. Dostumu a moc však slábne. Zaslechl jsem je několik ojedinělých výstřelů. Podle mě místní litovali, že se atentát nepovedl. Když Taliban přišel po druhé, pátrali jak vzteklí psi po Hazárech. Všude se vyptávali, kde je Saidabad, kde je Saidabad. V téhle čtvrti totiž žijí Hazárové. Když to našli, vyvraždili veškeré obyvatelstvo, včetně žen a malých dětí. Byla to jatka, ve kterých dokonce podřezali i své vlastní stoupence. Věděl jsem, že se Taliban blíží a raději jsem zůstal ukrytý doma. Bylo to odpoledne. Z ulice byl slyšet křik lidí, pak někdo mlátil na dveře. Talibanci vtrhli dovnitř a vyvlekli mě i všechny muže z domu. Venku už drželi pod Kalašníkovi ostatní chlapy z ulice, celkem 70 lidí. Ženy a děti nechali na pokoji, alespoň prozatím. V mém domě žili dva Hazárové. To byl důvod, proč mě talibanci zatkli. Proč si proti nám bojoval? Řvali na mě a přitom mlátili vším, co jim přišlo pod ruku. Křičel jsem, že jsem jim nic neudělal, ale k ničemu mi to nebylo. Velitelství si zřídili v naší ulici, v domě, kterému se říká Makik House. Nejdřív nás nahnali tam, před namířenými Kalašnikovi jako dobytek. Přitom nás pořád tloukli. V Makik House jsme se ale dlouho nezdrželi. Komandýr si nás prohlédl a přikázal zavřít do mazárského vězení.
Ve věznici jsem strávil asi 30 dní. Byli jsme rozděleni do cel po 40 lidech. Dostávali jsme jen vodu. Naštěstí Taliban dovolil, aby nám rodiny nosili jídlo. Celý ten měsíc mi můj otec nosil chléb, abych přežil. Nikdo netušil, co s námi bude dál. Talibové neřekli vlastně nic, jen neustále opakovali: zabijeme vás, zabijeme vás. Báli jsme se. Přesto jsme si pomáhali navzájem. Bylo to v létě, v celách bylo hrozné vedro. Neměli jsme co dělat, jen jsme seděli a čekali. Ta nejistota a čekání bylo nesnesitelné. Stalo se to večer za tmy. Talibové nás vyhnali z cel a nacpali do kontejnerů. Byli dva do každého 130 lidí. Přitom nás strašně mlátili, byli jsme hrozně zmatení, nikdo nevěděl, co se děje a kam jedeme. Zabouchli a zamkli vrata. Auta vyrazilo do pouště. V kontejneru jsem byl asi 3 hodiny. Můžu si zapálit cigaretu? Ale je to hašiš, nevadí to? Musím kouřit hašiš, protože z této příhody mám spoustu bolestivých zranění a hašiš mi tlumí bolest. A také léčí. Nechceš taky? Ne, díky, ale ty klidně kus, mě to nevadí. Můžu ti nést, co se dělo v kontejneru. Bylo příšerné vedro. Za chvíli nebylo co dýchat, měl jsem štěstí. Upadl jsem na zem a v podlaze byl malý otvor, ke kterému jsem se přisál. To mi zachránilo život. Ostatní zemřeli, neměli takové štěstí jako já. Strašně jsem se bál. Kontejner byl nový, žádné díry. Nikdo jiný nemohl dýchat. Měl jsem tam hodně přátel, sousedy z ulice. Viděl jsem, jak umírají. Cítil jsem se strašně, věděl jsem, že zemřu. Ale měl jsem co dýchat. Nevěděl jsem, kam jedeme, nevěděl jsem, jak dlouho to bude trvat. Snažil jsem se jen dýchat a přežít. Myslel jsem si, věděl jsem, že zemřu. Ten otvor, ta dírka po blbém šroubu mi zachránila život. Pak jsme zastavili a talibové otevřeli dveře kontejneru. Viděl jsem, že všichni zemřeli. Byl tam strašný zápach a nesnesitelné teplo. Mrtví byli úplně černí. Byl to strašný pohled. Přežil jsem jen já a další 3. V druhém kontejneru 5 lidí. Jenom 9 chlapů z 260. Vydrápal jsem se přes hromady mrtvol. Talibové byli překvapení, že někdo žije. Řvali, jak si mohl přežít. Vytáhli nás, stloukli dřevěnými klacky a zavřeli do šibarganského vězení. Ve vězení jsem strávil asi měsíc. Čekal jsem na soud, ale stále se nic nedělo. Moje rodina byla přesvědčena, že jsem zemřel. Přes lidi ve městě se mi podařilo poslat zprávu, že žiju. Můj bratr podplatil talibanského soudce. Rodinu to stálo $300. Při výsleších jsem se snažil vysvětlit, že jsem proti Talibanu nikdy nebojoval. Říkal jsem jim, že nemám žádnou zbraň a že nepatřím k žádné straně. Pana Atu a Dostuma sice znám, ale nemám s nimi žádný kontakt. Po čase mě podplacený soudce nechal propustit. Idi Muhammad žije v Murmulu. Jeden den vyrazí s osly do hor, druhý den sbírá polámané kusy křoví, třetí den jede do Mazar-e-Sharif, kde prodá náklad jako dřevo na topení, a čtvrtý den maže zpátky do Murmulu. A takhle pořád dokola. Murmulské hory jsou protkané tajnými ukryty, tady Rusové utrpěli těžké ztráty. Idi Muhammad, jako téměř všichni muži v okolí, bojoval proti okupantům a později proti Talibanu. Jeho vstup mezi mujahedíny ale nebyl nijak snadný. Začal vězením. Zatkli ho jeho vlastní lidé. Čekal na bůh zora, čekal na zora, chůba mi jak zarbochu.
Objevil se u nás jakýsi soudce. Prohlásil o mě, že mám spojení s ruskými jednotkami a aby mě nebrali do bojů proti Rusům. Snažil jsem se vysvětlit, že jsem opravdový džihád, bojovník a student islámu a že jsem nikdy s Rusy neměl nic společného. Oslovil jsem už tehdy vlivného pana Zabibulá, předložil jsem mu své doklady, ale místní lidé mi nevěřili. Jeskyně tu vytesali buddhističtí mniši, asi před 1000 lety. Mudžahedíni si tu zřídili základnu, tak pro 20 lidí. Byla tu ložnice, kancelář a tohle byla madrasa, kde se děti učili islám. V horách mě na 2 měsíce zavřeli do mudžahedínského vězení. Pak jeden z důležitých komandýrů, pana Zabibulá, zjistil, kde jsem. Dovedl mě na základnu, kde byl pan Zabibulá a pan Masoud. Na základně se komandýr zeptal, kdo chce jít bojovat proti Rusům. Zvedl jsem ruku. Vidíš ty rozvaliny? To je opevnění Rusů. Odtud jsme je vypráskali. V té době samozřejmě nebyly žádné mobily. Písemné požadavky na výzbroj jsme posílali k panu Zabibuláovi a on pak zásoboval naše bojové jednotky. Zpočátku jsme měli agenta, který munici vozil z Panžíru. Za zbraně jsme neplatili. To hradila pákistánská a indická vláda. Potom nás přímo zásoboval pan Zabibulá nebo pan Masoud. Na začátku jsme měli jen kalašnikovy, později také těžké zbraně, jako Avani Vasat, rakety a miny. Od velících komandýrů jsme dostávali zprávy, kde se nacházejí ruské jednotky a jak jsou velké. Díky kvalitnímu velení a strategii tak mohl jeden člověk bojovat třeba se 100 Rusů. Když se někdo osvědčil jako dobrý bojovník, byl zásobovaný zbraněmi a municí. Rusové vůbec neznali náš kraj. Netušili, kde projet s technikou, s auty a tanky. My své hory známe. Věděli jsme, kde je vhodné přepadat kolony, kde je zabíjet, kde po nich střílet. Věděli jsme, kde zaútočit. Zpočátku jsme jim v podstatě veškerou techniku a výzbroj dokázali ukořistit. Byli jsme vítězi, šampioni. A tamhle na té stěně je vidět, kam dopadaly rakety. 20 dní nás tu ostřelovali, ale dál než do údolí se nedostali. Tímhle kanionem Rusové přijeli. Přitáhli těžkou techniku s jedním cílem. Dobít naše hory. Nás bylo asi 50-60. Byli jsme dobře ukrytí. Všude na okolních hřebenech byli naši bojovníci. Vypadalo to, že dostaneme a získáme jejich munici. Zrovna tady byl opevněný palpost. Jenže pak se objevily ruské helikoptéry. Létali všude okolo nás. Tamhle za tím hřebenem se jich vyrojilo několik. No byli prostě všude. Měli jsme sice pár zbraní proti helikoptérám, ale jich bylo moc. Tamhle na tom vršku jsme měli těžký kulomet, Zikujak. S tím jsme zahájili útok. Rusům došlo, že jsou obklíčení. Začali se schovávat a pak se stáhli. Za tamten hřeben. Z úkrytu si asi přivolali vzdušnou podporu. No a pak na nás zaútočili ty helikoptéry. Nejdřív dostali Zikujak a potom rozstříleli i tenhle palpost. Museli jsme se stáhnout, hodně mudžahedínů padlo. Ale Rusové měli také těžké ztráty. Do hor se nikdy nedostali. Pozbírali raněné a mrtvé a z kanionu vypadli. Předtím to ale všude okolo zaminovali. Nebylo prakticky kam šlápnout. Nálože neroztrhali jen spoustu mudžahedínů, ale odnesli to i civilisté, kozy, děti, ovce. Po boji jsme ustoupili hlouběji do hor. Támhle, za ty hřebeny. Do Šarí Bazarak. Tohle jsme později používali proti letadlům a helikoptérám. Říkáme tomu Hukijavo. Tady na tom místě bojoval přímo pan Ata. Dnes je guvernérem Mazarej Šarif.
Blížíme se k Šarí Bazarak. I když se Idi sám nabídl, že mi ukáže strategická místa v horách, v polovině cesty dostal strach. Pro cizince je Murmu zakázanou oblastí. Jsou tu stále ukrytá velká skladiště zbraní. Vesnice je jakousi oázou v jinak nehostinných horách. Jsou tu zdroje vody, daří se zemědělství. Místní příliš nevěří trvalému míru a stále drží jakousi bojovou pohotovost. Teď bude lepší, když se připojíme k ostatním. Rozhovor dokončíme později. Měli bychom se držet pohromadě. Místní mulá by velmi nerad viděl, že ukazuji tajná strategická místa komukoli, kdo není z naší vesnice. Průvodci mi ukazují kandu. Je to nádrž o velikosti zhruba 50 kubíků vytesaná do skály. Před lety ji nechal postavit jakýsi místní bohatý člověk. Po obou stranách jsou kanálky, kterými se na jaře, když taje sníh, kanda plní vodou. V dobách míru ji používali lovci a poutníci, za války využívali mudžahedíni. Odtud můžeme bránit celé hory. A tím nemyslím jen samotný boj. Jsou tu skladiště zbraní, ale i místa, kde se ukrývají v případě ohrožení rodiny, děti a staří. Zatím nemáme jistotu, že se už nebude válčit, takže mudžahedíni oblast střeží a nikdo se o ní nesmí dozvědět. Bojoval jsem s komandýrem Zabibuláem, který ve válce zemřel. Najel s autem na minu. Zabibuláovi velel dnes velmi vlivný Ustad Ata. Kdyby se dozvěděl, že jsme prováděli někoho, kdo fotografoval tato strategická místa, asi by nás zavřel do vězení, v lepším případě. Tebe známe a věříme ti a navíc brzy odjíždíš. Jenom proto jsme ti to ukázali. Kdyby přijel jakýkoliv jiný cizinec, místní by ho do hor vůbec nepustili. Idi není jediný, kdo se bojí Ustata Aty. Bývalý komandýr je dnes guvernérem oblasti. Za války operoval právě v Murmulských horách. Idi tvrdil, že jim Ata nezaplatil, co slíbil. Když za ním po válce přišel s žádostí o pomoc, Ata ho vyhodil. Ostatní o něm hovořili také velmi vyhýbavě. Bylo znát, že se bojí mluvit. Myslím si, že Ata toho má z války dost na svědomí. Myslím si to pamatují a to je ohrožuje. Ale pane Ato, Idi Muhammad mi opravdu nic neřekl. Také mudžahedinům by se tvé natáčení nelíbilo. I když je po válce, mají stále velkou autoritu. Například v této vesnici je více než 100 mudžahedinů. Žádný z nich by nebyl rád, kdyby tě tu viděl chodit a ještě natáčet. Až se vrátíš domů, nemluv o našich horách. Možná za pár let to už nebude problém. Mula Karim, bývalý komandýr. Dodnes si drží svou moc v oblasti Zaraky v Darejsufu. Lokalita se 3000 obyvateli je rozdělená mezi dvě frakce. Druhou vede komandýr Rais Ibrahim. Mezi oběma muži dosud panuje smrtelné nepřátelství. Ještě před rokem se tu střílelo. Na cestě za Mula Karimem jsme se zastavili v znepřátelené vesnici. Jako všude v Afghánistánu i tady nedají na svého komandýra dopustit. Rais Ibrahim prý nikdy silou nenutil obyvatele pracovat, za práci platí, na rozdíl od Karima. Karim je tedy bídák, za to Rais Ibrahim je ten nejlepší komandýr na světě. Podařilo se nám projet i do druhé části Zaraky. Hledal jsem mulu Karima, ale místní tvrdili, že odjel. Moc jsem tomu nevěřil, rozhodl jsem se na něj počkat a zatím někoho vyspovídat. Do cesty se nám připletl Muhammad Umar,
jakýsi starší vesnice. Později se ukázalo, že ho za sebe nastrčil Karim. Po odchodu Rusů byl v naší oblasti asi 3 roky klid, ale pak se začalo zase bojovat. Mezi mujahedíny navzájem. Nejen mezi Rais Ibrahimem a Mulou Karimem. Byli tu i další komandíři. Ale jen tito dva přežili. To trvalo asi 4 nebo 5 let, než přišel Taliban. Od té doby je mezi nimi nepřátelství. Mullah Karim byl náš vůdce. Opustil s námi vesnici a vedl nás do boje proti Talibanu. Ve válce proti Rusům také bojoval, ale to ještě nebyl komandír. Byl nábožensky vzdělaný, stal se chabdinem a získal si velký respekt. Pak mu někdo koupil zbraň. Časem si ho lidé sami vybrali za komandíra. To se stalo asi před 10 lety. Od té doby ho všichni respektují a on respektuje nás. Všichni v této oblasti ho máme rádi. Mullah Karim pomáhá chudým lidem. Dělí se o chleba, když někdo nemá. Chová se dobře k celé vesnici. Muhammad Omar nás pozval na oběd, když začali nosit jídlo, čaj a chleba. Bez řeči si k nám přisedl takový nenápadný děda a tvářil se, jako by to ani nebyl. Můj průvodce mu řekl, že je podobný Mulla Karimovi. Děda chvíli mlčel a pak povídá, já jsem Mulla Karim. První otázka nemohla být o ničem jiném, než o nepřátelství s Rais Ibrahimem. Do Afghánistánu postupně přichází mír. Už jsme svobodní, ale pouze v naší vesnici. V jiných oblastech se necítíme bezpečně. Například, když pojedu na území ovládané Rais Ibrahimem, zabili by mě. Když se chci dostat do Samanganu nebo Mazare Sharif, nemohu jet přes oblast Rais Ibrahima. Pořád se bojím, že někdo zaútočí. Na mě, na mou vesnici. Když tě chce někdo zabít, je to velmi jednoduché. Nožem, klackem, kamenem nebo pistolí. Mulla Karim je v bezvýchodné situaci. Nemůže donekonečna vysávat svoji vesnici a přesto si musí držet a živit bandu ozbrojenců. Určitě by rád uzavřel příměří, ale zdráhá se udělat první krok. Bojí se, že by slabosti okamžitě využil Rais Ibrahim, který je na to mimochodem úplně stejný. Lidé si ale přejí, aby se vztah mezi mnou a Rais Ibrahimem urovnal. Možná jednou budeme přáteli. Civilní obyvatelstvo se může pohybovat bez omezení. Mí lidé v oblasti Rais Ibrahima a jeho lidé v mé oblasti. Jen já nesmím tam a on sem. Dřív bylo Zaraky rozděleno na 5 částí, teď už jsou tu jen 2 skupiny. Třeba jednou budeme jednotní. Vždyť i původem a rodinnými vztahy patříme pod jeden strom. Možná opět budeme dobří přátelé. Zatím ale nenastal čas se s Rais Ibrahimem setkat a usmířit se. Bohužel obyvatelstvo spadající pod jeho vedení o mně nehovoří dobře. Možná za rok, za půl roku se z něj stane také dobrý člověk. Chtěl bych se s Rais Ibrahimem dohodnout. Chtěl bych, aby do našich vesnic přišel mír. I k našim rodinám. Lidé v mé vesnici si mě váží. Respektují mě a já respektuji je. Většina Daraisův mě respektuje. Ale vždycky říkám, já jsem z vás ten nejmenší. Už nejsem komandír. Nijak vesnici neřídím, nedávám lidem rady, co je dobré a co je špatné. Jenom občas k ním vedu řeč. Když přijdou, abych jim poradil. Pak je přivítám a radu udělím. Ale ne v politických záležitostech. Většinou v rodinných. Třeba strýc přijde a řekne, chci koupit ovci. Pak mu poradím, je lepší koupit tam a tam. Víc vyděláš a podobně. V Afghánistánu probíhá program DDR, jehož smyslem je odzbrojení polovojenských skupin. Kdo odevzdá své zbraně a podepíše, že už nikdy nebude bojovat mimo vládní síly a policii, obdrží poměrně vysokou částku. Proto, aby si mohl zajistit nové živobytí. Údajně třeba za Kalašnikov, který lze na trhu pořídit za méně než $100, dostávají mujahedíni od vlády $500. Někdy se tak z programu stává výnosný obchod. V rámci projektu DDR jsem před 20 dny odevzdal své zbraně a propustil vojáky.
ale možná nějací civilisté zbraně drží. Možná, že je mají naši nepřátelé. Není vůbec jasné, jestli je všichni opravdu odevzdali. Můj názor je, že jestli chtějí shromáždit všechny zbraně z celé země, měli by dávat mnohem víc peněz. Mula Karim působil jako naprosto neškodný děda, který by mouše neublížil. Podle všeho je to ale moc pěkné kvítko. Rozhodně má za ušima, své oblasti zřejmě stále vládne pevnou rukou. Podle neověřených informací stojí za řadou zločinů. Mimo jiné prý nechá vyloupit 2 konvoje z humanitární pomoci. Špinavé svědomí má i z dob mužáhedinských válek. Nevěřím ani, že odevzdal všechny své zbraně, jak tvrdí. Bojí se msty. Na nepřátelství se totiž v Afghánistánu nezapomíná ani po letech. Taky by mě zajímalo, co by se stalo ovečce, která by jeho rady neuposlechla. Jestli by se toho ovšem někdo z jeho lidí vůbec odvážil. Bakir, obchodník s opiem. Drobný lump, jakých válka zrodila stovky. Tvrdí o sobě, že bojoval s Rusy, ale podle dostupných informací spíš vykrádal nákladní auta a řidičům podřezával krky. Žije v bazare Suchta, talibanci, vypáleném bazaru. Mnoho konkrétního neřekl, ale rozhovor s ním měl nádech hrůzné absurdity. Zúčastnili se ho po zuby ozbrojení paštuni, jak se později ukázalo talibanci. A radost ze setkání neměli. S Bakirem jsem prvně hovořil v Čajcháně v Dehy. Na veřejnosti se o historkách kolem bojů s Talibanem vůbec nechtěl bavit, ale pozval mě na večeři do svého domu, kde prý bude možno mluvit o čemkoliv. Za pár dní jsem se s tlumočníkem a místním průvodcem vypravil na návštěvu. Kdybych tušil, do jaké společnosti se dostanem, asi bych to neriskoval. Po cestě se nám naskýtá neobvyklý obrázek. Právě probíhá sklizeň opia, zrovna se sjednávají obchody. V této čistě hazárské oblasti vidíme paštuny, zcela v míru hovořící z Hazáry jejich odvěkými nepřáteli. Vypadá to, jako kdyby se vrátil Taliban, ale nestřílí se. Jsem překvapen, že se tu objevili a pořád jim drží hlavy na krku. Tady drogy sjednocují národy. Také u Bakira na zahradě jsou paštuni a jejich ozbrojené ochranky. Je jasné, jakým obchodům se Bakir věnuje. Zřejmě skupuje surové opium z celé oblasti. Odtud se droga pašuje přes Jakavlang, Bamián do Kandaháru a Paktie a dál do Pákistánu. Pikantní je, že jeho obchodními partnery jsou představitelé Talibanu. Když jsme přijeli, paštuní se decentně stáhli do domu. Bakir nás usadil na zahradě a šel dokončit obchody. Jsou tu luxusní auta bez značek, která se používají na převážení opia. Paštunská ochranka opodál hraje volejbal a tváří se nebezpečně. Pašerácké sídlo při setkání narkomafií. Ještě byl čas zmizet. Ve válce proti Talibanu jsem se moc neangažoval. Proti Rusům ano. To mi bylo tak 22-23 let. V té době se vládní síly dostaly i do naší oblasti. Začalo zatýkání. Hlavně v noci pochytali spoustu lidí a většinu z nich zabili. Proto byla svolána šura, místní samospráva. Jejímž členem byl i můj otec, který teď žije v Kábulu. Ta se rozhodla zahájit mudžahedínský boj proti Rusům. Stal jsem se tělesným strážcem mého otce. Byl jsem jeho vojákem. Otec se velmi intenzivně angažoval v bojích proti Rusům, takže hrozilo trvalé nebezpečí útoku na jeho osobu. Mým úkolem bylo ho chránit. Po odchodu Rusů začaly jednotlivé skupiny bojovat proti sobě navzájem. Až do té doby, než přišel Taliban. Proto jsme zpočátku věřili, že Taliban přinese do země pořádek. Ale Talibanci byli krutí. Zabíjeli mudžahedíny i obyčejné lidi.
Mnozí z těch, co se postavili proti Talibanu, jsou nyní ve vysoké politice. Ze zahraničí přišly dost velké peníze jako podpora boje proti talibanské nadvládě. Jenže tito komandýři si je rozdělovali mezi sebe. Ti stejní lidé dnes kandidují do parlamentu a jiných státních struktur. Jako třeba sultany, sebrak a další. Všichni chtějí do vysoké politiky, ale všichni mají za sebou kriminální minulost. Protestovali jsme proti tomu, že peníze, jež měly být pro všechny, si rozdělili jen mezi sebe. Vytvořili jsme něco jako politickou stranu. Když Taliban odešel, jel jsem do Kábulu. Také proto, abych se stal ulosvalem, tedy regionálním guvernérem. Tito zločinci si mezi tím vytvořili oblastní senát, který tu teď vládne. Lidé proti tomu demonstrovali, ale k ničemu to nebylo. Bakirova verze se dost liší od vyprávění místních obyvatel. Stejně jako řada dalších komandírů si chtěl po ukončení bojů udržet moc vstupem do politiky. V Kábulu díky kontaktům získal jakousi podporu pro funkci ulusvala v Dehi. Místní politické strany a představitelé ho však odmítli uznat. Nejen pro jeho minulost, ale i současné aktivity. Během diskuze na zahradě se setmělo. Požádal jsem Bakira o nějaké světlo kvůli kameře. Nepodařilo se namontovat a tak nás pozval do domu. Mimo jeho ochranku jsou tu dva tvrdí paštuni jako vystřížení z momentky schůze vedení Talibanu. Ptám se, jestli můžu točit. Bakir se chce předvést a tvrdí, že to není problém. Napětí by se dalo krájet. Mimo našeho hostitele vrhají na kameru všichni nenávistné pohledy, nebo se odvracejí rozezlení. Bavíme se o politice, ptám se na současnou moc bývalých komandýrů. Během měsíce by tu měly být volby do místní šury. Kandidáti se většinou rekrutují z okruhu komandýrů nebo vojáků. Samozřejmě jménem politických stran. Možná jsou schopni dělat velké biznesy, na kterých zbohatnou. Ale je to dobré jen pro ně, ne pro Afghánistán. Když jsem diskutoval s místními, nabyl jsem dojmu, že bývalí komandíři mají jejich plný respekt. Lidé je poslouchají, i když už mujahedini nejsou ozbrojeni. Je to důsledek posledních 25 let válčení. Tehdy měli v podstatě neomezenou moc, která jim zůstává i dnes. Kdy jsou, řekněme, odzbrojeni. Hlavní vůdčí síly v politických stranách jsou stále v rukou komandýrů. Doufejme, že se to časem změní. Ty sám se nechceš zapojit do politiky? Pokud vím, pracuje tu jedna nová politická strana, ta má za cíl hlavně podporu lidských práv. Budují zde novou kancelář a opravdu vytvořili komisi pro lidská práva. V současnosti se pokouším zapojit do činnosti této strany. Předtím jsem kandidoval do funkce ulusvala jako představitel komunity obyvatel, ale změnili zákon. Dřív byl ulusval volen místními lidmi, teď musí být jmenován. A mě nepodpořila šura. Během dvou let se tu hodně změnilo. Na bazaru se rozběhl čilý obchodní ruch. Znamená to, že se ekonomika ozdravuje? Když padl starý režim, místní trh se stal poměrně důležitým a roste. Podmínky se zlepšují. Za války s Talibanem byly všechny cesty uzavřené. Teď je Taliban pryč a s přesunem zboží a materiálu nejsou problémy. Ekonomika roste. Přicházejí sem pracovat lidé z Iránu a přinášejí také peníze a vybavení. Najednou se mezi Bakirem a sebrankou od paštunů rozhořela ostrá debata. Nebyla naším sofistikovaným překladatelem vůbec tlumočena. On i průvodce byli bílí jako stěna. Všichni významně pokyvovali směrem ke kameře. Ptám se, jestli můžeme hovořit o bojích proti Talibanu, jestli to není problém. Bakir už se tak sebejistě netváří, zasměje se, ale moc vesele u toho nevypadá. Teď je to problém. Můžeme pokračovat někde jinde. Večeře je připravena. Obrací se na mě jeden člen komanda. Jste sice asi přátelé, když vás Bakir hostí, ale nemůžou se ty nepříjemné záběry někam dostat?
Atmosféra husne ještě víc. Vydáme večeři, už raději moc netočím a tvářím se jako úplný jeliman. Cítím, že dál už situaci fakt šponovat nemůžu. Rychle mizíme pod první záminkou, která se naskytne. Překladateli i průvodci se vrací barva až hodně daleko odtamtud. Je nám jasné, že jsme zmizeli jen chvilku předtím, než by nás baštili i s kamerou. Podobné záběry už se asi získat nepodaří. Často jsme se v rozhovorech Bakirovi vraceli. Shodli jsme se, že musí být úplný blázen. Jestli se v takové společnosti nechá na kameru veřejně zpovídat, asi bude mít brzy velký problém. معنى الحب حب